Tak já vás všechny zdravím u prvního videa v nové sezóně 2020. Samozřejmě se všem omlouvám za loňskou sezonu. Jsem za sezonu 2019, že jsem nevydal už potom ke konci roku tolik videí, ale bohužel jsme měli dvě úmrtí v rodině, takže na ty ryby nebyl ani čas, ani nálada. Doufám, že to pochopíte. Samozřejmě se na to nevymlouvám, ale chci, abyste to věděli, tak jak to je. Doufám, že letos všechno bude klapat tak, jak má. Že už nás nic takového nepřekvapí. Teďko, co chci udělat, bude i pár změn. Budu natáčet i něco v Českých Budějovicích. Nebo budu spíš hodně v Českých Budějovicích. Tak kdybyste mi třeba řekli nebo do komentáře dali, kam se tam dá jezdit na ryby, budu rád. Třeba si tam můžeme i potkat. A samozřejmě chci jet i příští týden někam na řeku do Plzně. Takže kdybyste měli nějaký tipy, tak mi to můžete říct taky. Samozřejmě si chci letos zapojit na nějaký svazový vody, nebo spíš chytat svazový vody, aby byla nějaká změna. Samozřejmě vodu místního významu si nechám. I ten malý rybníček, co chytám, tak tam budu samozřejmě jezdit, protože jsou tam pěkné ryby a dobře se mi tam chytá. Vlastně jsem tam zahájil i svoji kaparskou sezonu, nebo prostě se tam stal kaprazem, kdy mi to tam vlastně začalo bavit a mám k té vodě nějaký větší vztah. A je to jedno. Teďko si představíme moje top, co jsem používal minulou sezonu a co budu používat i letos. První, co bych vám chtěl ukázat, tak bych vám chtěl ukázat šňůrky, co rád používám. Jsou to Mivardy, jak jinak 15 liberní stužený šňůrky jsou to a 25 liber. Moje hrozně moc oblíbený. Teďko se podíváme na háčky. Předem se ještě omlouvám za můj hlas, není mi moc dobře, ale chci už to konečně natočit, ať mám první video 2020 za sebou a ať vám udělám radost. Protože mi někdo psal, že na ty videa seru, neseru. Není prostě čas, už přes rok pracuju, takže na ty ryby není moc času. Takže to je jenom tak. Hodně, co jsem si oblíbil, tak jsem si oblíbil AS, velikost 6. Doufám, že to bude na tom videu dobře vidět. Co jsem hodně začal i používat, tak jsem zvětšil háčky na velikost číslo 5. Pardon, předtím byly 6, teď jsou to 5. Moc dobrý háčky, ostrý jsou. Dále, či používám, tak používám háčky LS, velká spokojenost, ostrý. Zatím mi moc ryb z toho nespadlo. A poslední, co se používám, tak používám baránky. Taky moje oblíbené háčky. Nejlepší montáž, co jsem minulý rok používal, tak jsem používal Ronny Rig. Takhle jsem si to nějak připravil i s PVAčkem, co používám. Takhle nějak vypadá můj Ronny Rig. Nevím, jestli se vám to bude líbit, kdybyste měli nějaký výhrady, tak mi to samozřejmě napište. Používám to nějak takhle jenom dlouhý. Nějak zbytečně dlouhý to moc nepoužívám. Popky, co na tom používám, co nejlepší byly minulý rok pro mě, tak Ananas NBA. Mivardy, společnost Mivardy, se to nezměnilo, mám spolupráci s Mivardy dál. A takhle nějak vypadá ty popky. Sakra, teď mi nevypadla, nevadí. Příští rok, co chci určitě zkusit, tak budou dávat takhle i s umělou kukuřičkou. Tak to by bylo tak nějak, co mi minulý rok fungovalo. Doufám, že mi to letos bude fungovat taky tak dobře. Takže vám teď ukážu boilies, na co budu příští rok chytat. Společnost Mivardy udělala nový koule s názvem Neutral Concept. Koule mi hodně překvapily, jsou docela rychlý, účinný. Jen škoda, že ještě není Devil Squid můj oblíbený. Je z nejvyšší řady Platinum, je SEA, Crazy Lever a B17. Největší úspěchy mám na Crazy Lever a SEA. Potom je samozřejmě Ananas, můj oblíbený, jahoda a česnek. Další bojlí se bude muset bohužel čekat,
tak doufám, že to vydržím a budu s tím úspěšný. Dále bych chtěl samozřejmě poděkovat firmě Mivardy, co mi minulý rok podpořila. Takže tím děkuju, pokud se na to někde bude koukat. Pořídil jsem si i pár novinek, co budu od letošního roka, co budu používat, tak je to takovýto obal na olova. Samozřejmě vám ho natočím blíže, abyste ho viděli. Mám křeslo nový, kamo, taky vám ho natočím. A potom mám stoleček na výbavu. Takže vám teď budu ukázat moji skříň, na co se příští rok těším a co chci vyzkoušet. Takže jdeme na to, kecám 5 minut. A doufám, že se vám tohleto video bude hodně líbit, asi ne, tak se vám hodně moc omluvám. Takže moje skříň vypadá nějak tady, takto. Tady mám likvidy, tady mám jílový atraktory, pak mám tady obalovací pasty, no, tady mám vlastně pop-up, dumblesky, tady mám nabustrovaný boilies, hardballsky tu mám, a nově, co mi Vardy udělalo, tak jsou 3,3 kg takhle kbelíky s boilisem. Zde mám SEA, Crazy Liver, B17, tady Method Mix, tady mám potom ananas, jahodu. A tady mám potom v menších baleních 24 Crazy Liver, taky nabustrovanou, ještě vám to všechno ukážu, otevřu vám kyblíky. No a tady mám takhle turbo pelety, tady nějakou kukuřici, no a tady mám takhle pytle s krmením. No a tady mám takhle ještě nějaký krabičky, tady mám jabka, ať mají taky ryby co jíst, ne, sranda. Tady mám takhle vařič, vědečky, boxy a tady mám takhle stojan, teda pardon, vozík. Tak vám jdu ukázat to krmení. Tak tady to takhle nějak vypadá, tady máme samozřejmě Crazy Liver, k tomu jsem si připil nějaký PVA, rozdrcený boilies, zde máme SEA, krásně nabustrovaný, zde máme B17, ananas MBA a jahodu, co chci taky letos vyzkoušet. Takhle to nějak celý vypadá, tak snad to i bude fungovat. Byl jsem hodně překvapený, mám na to krásné ryby. Bohužel mi spadly, ale určitě věřím, že byly pěkný. Tak jsem teď kouknul na to křeslo a na zbytek víc. Tady máme stoleček, novou cenu, na novou sezonu. Pořídil jsem si minulý rok. Tady máme takový nový sedačku. A tady máme takhle na olova. Dostanete na to všechno odkaz. Na olov mám dost. Tak si mějte hezky, rybářům Petru zdravím, rybářům čus a těším se u dalšího videa.